Dámy a pánové, zdraví vás předseda VCV Original Wrestling RJ Koda. Opět jsem tu, abych shrnul to, co se dělo poslední týden. Co se mi vůbec, ale vůbec nelíbilo, je to, že Král Slova opět natočil nějaké video, že si užívá volna. Sami vidíte, jak si tento člověk užívá svého volna. Vezme si slaměný klobouček, vínečko, hnusné vínečko z Moravy, které dělá on samozřejmě, fuj. A bude zase říkat, jak předseda mluví. Králi Slova, podívej se do historie a všichni uvidí, že jenom ty si mluvil jako žumpa. Bej tebou, přestanu tohle dělat a jdu si po svých. Užij si svého volna, které jsem ti dal, věnuj se dětem, míchej kořin, dělej si, co chceš. A to je ode mě k tomuto tématu všechno. Co nás čeká v příštích měsících, v příští době? Jak všichni víte, byla oznámena nová show, zářijová show VCV Over the Top, kde se uskuteční opět VCV Rumble Match. Hlavní událost VCV Rumble Match. Vítěz tohoto zápasu stane proti VCV šampionovi na Mega Show 8. Ano, dámy a pánové, Mega Show 8 se blíží. Konečně po pandémii Mega Show se vrátí. Kdy to bude? O tom vás budu informovat. VCV Over the Top 17.9.2022. Kupujte lístky na www.vcv.sokolinonice.cz. Ale ještě před tímto eventem nás čeká event další show. Jak jste sami viděli, minulý týden bylo na stránkách VCV oznámeno, že 27.8. se uskuteční další open air číslo 3. Sami vidíte, kdo tento event sponzoruje. A to samotný VCV šampion, Lord Ian of Sussex. Máme se tedy na co těšit. Se zahrádkami Žižko jsem se domluvil opět na spolupráci, ale pozor, dámy a pánové, tato show se nebude konat na zahrádkách Žižkov, ale bude se to konat na novém místě Rohan Beer Garden. Sami vidíte adresu Libeňský ostrov 617, Praha 8, vstup je zdarma. Přijďte si vychutnat wrestling, pivo a společně se tam uvidíme. Dámy a pánové. Kolíku. VCV šampion, teda promiňte, bývalý šampion, 7 muset. Hned tě stopnu. S tím kolíku bych přestal, protože já jsem nyní předseda VCV, takže RJ Koldo. Co pro tebe 7 muset můžu udělat? Asi tušíš, proč jsem přišel? Netuším, vůbec jsem tě nezval. Ne. To mě tě líto. Asi jak víš, tak na 10 letech jsem přišel o svůj VCV titul. Velice mě to potěšilo. A jelikož Ian pak zpeněžil svůj kufřík, když vlastně dokázal porazit polometrého Asaru, který sotva stál po mém těžkém zápase s ním, tak jsem přišel žádat o rematch o VCV. Počkej, rematch. Mám na to právo. Ty máš tady na něco právo? Mám tady na právo na rematch o VCV. Tedy muset versus... Takže bych byl tak rád, kdybys mi ho laskavě dal. Já se tě teď zeptám na jednu věc. Já vím, že máš právo na rematch. A já s tím tak trochu počítám, ale kde jsi byl, když byl ZNK event? Všichni se tam o tobě ptali, kde je ten slavný ex-VCV šampion 7 muset? Můžeš mi říct, kde jsi byl? Tam mohl být rematch o titul, ale ty jsi tady nebyl, nemohl jsem tě zapojit. Tak to mi řekni, co teda s tebou? Tak kde jsem byl, do toho nikomu z VCV nic není. Ani tobě. Pozor. Potřeboval jsem si pročistit myšlenky, potřeboval jsem si odpočinout, dát si pauzu a promyslet, co budu dělat dál. Mm-hmm. A jelikož už jsem se vrátil... Dále? Miss Mary! Víš? Já si myslím, musel, že tuhletu postavu znáš. To je naše wrestlerka Mary, jediná wrestlerka Mary. A na rozdíl od tebe jsem jí sem pozval dneska. Takže počkej, já jí něco oznámím a pak si spolu domluvíme, co a dál. Já tě vítám, Mary. Ahoj. Ahoj. Víš, přemýšlel jsem,
Klidně pojď blíž, není problém. Ale pozor na muset, on by tě mohl porazit a zničit ti kariéru. Proč jsi tady? Já jsem si říkal, že poslední dobou tě vidím za kamerou točit naše show a říkám si, to je ztracený potenciál. Protože co chceš ty dělat ve WCW? Chceš zápasit? Ano. A dámy a pánové, vidíte, to je odpověď. To je odpověď člověka, co chce šanci. Ano, chci zápasit, musede. Takže já mám pro tebe bezvadnou zprávu. Jak jistě víš, blíží se WCW Open Air. A já tobě, naší jediné české wrestlerce, chci dát šanci. Takže dámy a pánové, na WCW Open Air volume 3 jsou skutečný Fatal 4-way match, a to ve složení Mary versus Ezeny versus Sebastian versus Skyton. Fatal 4-way match. A vítěz ode mě obdrží speciální dárek. Děkuju. Nemáš zač. Ty jsi to zasloužila a tak to má být. Tak to si ale ze mě děláš, koldíku, jako prdel regulérně. Co to jako mělo být? Jako jí dáš zápas a mě nic? Já jsem neřekl, že... Já jí tu vidím poprvý. Počkej. Kdo to jako je? Počkej, uklidni se, musede. Já jsem bývalý WCW šampion. Já jsem taky bývalý. Já mám větší WCV právo na zápas než ona. Já jsem trojnásobný bývalý WCW šampion. A ještě za výhru slíbíš nějakou odměnu? Co to jako má být? Třeba zápas o WCW titul, co ty víš? To střehnu. Hele, musede, počkej, domluvíme se jinak. Pokud se uklidníš nyní, počítám s tím, že máš rematch a já rád dávám šance. Takže prosím tě, mám pro tebe návrh. Uklidni se, přijď příští týden, já si to promyslím a uvidím, co pro tebe můžu udělat. Souhlasíš? Dobře. Ale radím ti, ať se rozhodneš správně. To, že jestli mi ten zápas nedáš, tak já z toho budu muset vyhodit následky, které se tě budou hodně, ale hodně týkat. Že tady se mnou nikdo, ani ty, jako předseda WCW, zametat nebude. Já bych ti radil, Musere, aby šel trénovat. Všichni víme, že to potřebuješ. Tak. Dámy a pánové, vraťme se k vám, protože vy jste důležitější než tohleto individuum. Takže na WCW Open Air máme nyní oznámen první zápas. Mary dostane šanci. Proč? Protože si ji zaslouží. Fatal 4-way match, Mary, Sebastian, Ezeny, Skyton, vítěz obdrží speciální dárek RJ Cody. A jako další zápas jsem vymyslel speciální tag team match ve složení Patriot a Viking versus Blahis a Skull Evil, dámy a pánové. Takže tento tag team bude velice výživný. Máte se na co těšit. Máme oznámené tedy dva zápasy. To s Musedem si ještě promyslím, zda dostane rematch. A těším se na vás opět brzy. Naschledanou.